jdeme na to. To si... Teda... Gadget, no? Ta... Bych jistě... Jack... Já jsem si ležitel někdo... Gadget, výborně. Gadget! Gadget na... V dnešním videu se otevřeme 101 Brawlboxů, 14 Bigboxů, ale... Pozor, nebudeme otvírat Trophy Road, protože šetřím mega největší Trophy Road opening CZSK na CZSK scéně. Já si myslím, že rovnou můžeme jít na to. Zdravím se, tady je Kuba a já jsem dneska úplně rozlicovaný, protože jsem před chvilkou dotočil opening, kde padlo prostě strašně moc brawlerů, to uvidíte, možná jste to viděli, tady vám to když tak vyjede v kartě ten opening. Fakt to bylo úplně brutálně, takže já jsem... Fakt teďka najetej. Podíváme se asi rovnou na šance, jaký nám můžou padnout. Takže padne nám teda super rare brawleri, nebo já vám ještě takhle ukážu vám, co mě chybí za brawlery. Dáme si to podle rarit. Tak. A chybí nám, mám teda všechny epiky, ale chybí mi. Jasný, tady ty, je to 5 Trophy Road brawlerů s tím, že už mám 4, takže už mi vlastně chybí jenom Mzačka, tam ty 4 už vlastně mám, protože víte co, já jsem si neunlocknul ani Dynamajka, jak tady vidíte. Takže to bychom měli takhle, chybí mě teda Mzačka, pak teda Penny, Jacky a pak už Mýtyky a Legendy. Já se dneska spokojím, když mě padnou nějaká Mýtyka a... Obě dvě super, ty super, super rary. A když se podíváme na gadgety, tak mám jenom, tak vlastně nemám nikde, ne? Počkej, mám aspoň někde, mám na Barlim, myslím, počkej, já mám si to podle poweru. Power level, mám, vidíte, mám teda 6 brawlerů taky na poweru 7. S tím, že na Barlim už ten gadget je. Já si myslím, že rovnou můžeme jít na to, dáme si sem třeba Franka, aby jsme měli nějaký to štěstí, hoši, jdeme na to. To si... Kámo z prvního boxu. To snad ne. To si až... Kvák. Už máme prvního brawlera. Penny, vítej v rodině. A počkej, podívám se teda ještě na ty šance. Šance teda máme epiky všechny. Na mýtiku 4%, na legendu skoro 10%. Hele, může padnout cokoliv, jo. Legenda tam taky padla na tomto účtě. Hele, jdeme otvírat snad teda... Gadget na Kolta, to snad ne. To snad to padá tak to padá takhle rychle, hoši. Kámo. To vlastně padlo za 3 brawlboxy, padly 2 věci. Jdeme na to, lidi. Pojď, Jacky. Ať tam ještě seš ty. A pak ještě nějaká mýtyka nebo legenda. Hoši, ty vole. Pojď. O, škoda, už se to tam tak trochu zaseklo. Podíváme se na šance po 70 brawlboxů, nebo až prostě bude mít 70 brawlboxů. To si děláš srandu. Kéž by mě tady něco padlo. Kéž by mě tady padla ta legenda, protože tam ten účet byl Laraxe. Ale já mu to taky přeju tomu klukovi. To bylo fakt mega, co mu tam všechno padlo. O, nevadí. Vlastně my máme tak cca úplně na stejno, jakože ten účet skoro na stejno. Až na to, že mi tam prostě chybělo o jednu superhru navíc, ale zase mám všechny epiky. Karl. OK, zatím nic nepadá. Snad teda padne, ještě máme teda 68, jo, na 70 brawlboxech jsem říkal, že si ukážem šance. Máme na zatím dvě nové věci, což je gadget a to, a nový brawler, takže jak to vypadá. No, na legendu se asi zvětšili o žádná celá jedna. 0-0, nebo já nevím, 0 prostě o tu jedničku, bylo tam, ne, nechci... Hru, dobrý. Bylo tam prostě 901, teď je tam 902. Pochybuju, že by teda, no, já chci aspoň ještě nějakou epiku, prdla, já mám všechny. Aspoň ještě Jacky a Mýtyka, prosím, ať padne, to přece není možný. Že by nic nepadlo. Teda Penny z prvního boxu, to je příjemný překvápko, ale teďka dlouho nic nepadá. Ta Jacky přece musí padnout ještě. Jinak Trophy Road teda neotvíráme, říkám po druhý. No... Tara, to si ty vole. Cože, ty vole, Tara. Kámo. Taru, na tu jsem se na hlavním účtu těšil. Teď už ani moc nechci, ale jsem rád za ní, to ne, že ne. Jsem strašně moc rád, že mě padla Tara.
Počkej, ještě si to užiju ten pocit, že tady máme Taru. A co, že já mám takový dneska štěstí. Ty vole, padl Spike, Mr. P, na tamto minulém učil ještě Jackie a teď padla Penny a Tara. Kámo. Tak pojďme dál. Ještě Jackie a budu spokojený. Kdyby padla ještě jedna, nebudu se zlobit, jo. Počítejme s tím, že ještě padne Jackie a ještě nějaký ty, aspoň, chtěl bych ještě, Jackie, jo, dobrý. Já jsem se lekl, že tam je ještě něco vzácnějšího. Je tady teda Jackie, pátý Super Rare Brawler, takže jsem taky rád, taky screenshotu teďka všechno. Krása, to už jsem dneska viděl jednou a já jsem se lekl, že tam je zase něco vzácnějšího. Takže teď počítám teda ještě určitě s jedním, hele, máme ještě 40 Brawboxů a 14 Bigboxů, cca 40 Brawboxů, jo. Neříkej, že tam ještě něco, kdyby tam padnul ještě jeden Brawler, ty kámo, abych nemohl, protože teď už nám prakticky nemůže padnout nic víc, než mýtiky a legendy. Tady ten účet je taky dobře rozjetý, škoda. Gadget, výborně, gadget našeho jenu Fast for Fart. Vítej u nás, máme třetí gadget a tři brawlery. Výborně. Ne, počkej, Pred Lives? Dva gadgety. Aha, jo, já jsem to bral ještě s tím Barlem vlastně. Výborně, zatím pět nových věcí, krása. Co to je? Tak. Ale Primo Tara, aha, para už Tara, jinak kdo chce, můžete se určitě připojit do našeho klubu CZSK Army Unit, teď nabíráme pořád lidi, jo, protože jsme tam pořádně kikovali, teď tady to je přísný, takže určitě pro dobré hráče můžete přijít, budeme rádi, ne. 18 coinů, Bibi Piper, kamo, co dělám? Pořád. Piper Cold, Pemka Tara, Piper Barley. Už ani nemůžu mluvit. Kámo, ale jak padla Tara, cože? To jsem mega rád. Já chci ještě Max. Nebo pojďme Leona. Kdyby padlo Leona, já se poseru. To by byla druhá legenda za den. Ale vypadá to, že z Brawlboxu už nic nepadne. Padly teda ještě tři gemy, ale Brawlboxy asi končíme. Pojď ještě jedna věcička. Pojď, ještě aspoň jedna. Pojď. Posledních 8 šancí na v Brawlboxu, nic. 7 šancí, pojď. Gadget na Nitu. Jsem rád, jsem šťastný jak nikdy předtím. Máme teda 6 nových věcí. Sakra, teď mi to nejde screenshotnout, výborně. Máme 6 nových věcí, 3 gadgety, 3 nový brawleři. Padlo tam ještě gadget, to jsem rád, že se takhle zadařilo. 4 poslední Brawlboxy, 3 poslední, 2 Brawlboxy a poslední Brawlbox. Teď jdem na Big Boxy, lidi. Jsou tam 3 itemy, ale je tam hodně coinů. Kámo, já už si, jako, jsem spokojený se vším, co padlo, ale nezlobil bych se, kdyby ještě padla jedna mýtika. To bych se vůbec nezlobil, mám každopádně ještě tady 4 Trophy Road Brawlery v Trophy Roadu. Takže prostě mám dost brawlerů, to bude 7 prostě brawlerů na pašování, to prostě s tím dám třeba už jen tak random na, abych vypašoval celý ten, tak dám 13 000 tady těma brawlerama a jsem rád. Ale štve mě, že jsem prostě tady nepušoval víc, no, abych těch boxů měl víc, protože zítra je update a je to v kelu. Zatím nepadá ani gadget, posledních 6 big boxů, málo coinů, že tam je něco. Není, cože... Aspoň tokem doublery, OK. Nestáším big box, kde jsou jenom 2 itemy. Teď si to užívám, poslední 3 big boxy. 51 coinů, Pem. El Primo. A Baby. OK. Tak jde. Poslední 2 big boxy. 69 coinů, pěkný číslo, ale málo. Teda hodně coinů. Zase jenom 2. Poslední big box. 63 coinů. Hodně coinů. Pemka, Daryl, Piper. Všechno. Jsem spokojený. Ne, že ne. Padly to, co jsem chtěl. Tára dokonce i. Což jsem rád. Takže nám vlastně už chybí jenom
dejme všechny pryč trophy Road Brawlery až na tu Emzačku, takže mě chybí vlastně Ems, Mortis, Jean, Max, Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leon a Sandy. Podíváme se teda ještě na mý šance, jak se držej, dá se říct. Na legendu se teda zvedli, asi počkej, já ani nevím, jestli se zvedla, ale asi jo. No a na mýtiku tam se držej, na Super Rarity spadli, že jo, protože už nám nemá co a gadget se pořád drží. Já jsem pro dnešní opening mega spokojený. Tady to je fakt boží. Padly mě dvě mýtiky, legenda a několik super rarů za jeden den. Samozřejmě tady padly jenom tři, vlastně 6 nových věcí a tam padlo asi taky 6. Takže pokud si tady to vyříkal, tady určitě zanechte raketu léku, dáme tady 4000 léku, budu moc rád. Určitě si dovědomi s kamarády, tady to je jeden z už posledních openingů. Mějte se krásně, pozdravujte všechny, co znáte a čau.